Jeho záchvat je takový, že já jsem si vez třeba, mám jakou chalupku na Slapech a já jsem jí měl, protože jsem byl na jedné zkoušce, tak jsem měl klávesy v autě. A jedeme a říkám, prosím tě, ale ty máš tady už jako asi týden ty klávesy v tom autě. Říkám, no, mám, no. A co? No tak jako a nechceš si jako odvíz domů, nebo to si je vezeš na Slapy? A říkám, no jasně, že si je vezu na Slapy, ano. A jako, proč si je vezeš na Slapy? To je za otázky, ty. A já. Já jsem říděl a fakt, když to takovým po sobě říkám, tak jsem fakt úplně kreten, že jsem to řekl, jo, ale... Tak snad jsem skladatel. A nejlepší na tom bylo, že vedle bylo ticho, na tom se dali spolu ve scéně a po chvíli jenom...